Čau, my jsme Klas. Už jsme tady zas. Dobrý den. Čau. Tak, co jsi pro nás dneska, Heřmane, připravil? No, dneska jsem si připravil mumínky. Je to moc hezká knížka, taky skřídcích, tam fura postav. Mumínková maminka, mumínkův tatínek, mumlina dcera, Pimek, Mína, Fifionka a dalších, nevím, několik, podle toho, jaký čtete díl. Mám tady tři díly. Takže se to ukážu kameramanovi. Kamera. Ta knížka. Máme tady tři díly teď, ale nejsou jenom takový, jejich další pak jsou ještě menší mnohem, jako pro fakt pro malé děti. Čarodějovko, Oblouk, Tatínek a moře a Blázní Maroto. No, hezký. Jo, a jaký je žánr té knihy, jakože obecně? Je takový dobrodružný, takový pro menší děti, takový pohádky tam, že je to fůra dobrodružství. Je to takový fakt zajímavý, je to hezký. Jsem to měla taky doma akorát na mety tenčí, mě to hrozně bavilo. Mamka četla. Jsem někde slyšel, že jsou někde aj animáky těchto těch mluví. Jo, jsou. Myslím dva nebo víc typů. Mám teda aspoň jenom dva. Jeden je, že je to nakreslený. A druhý je, že je to vlastně, taková ta animace, jak tam máte postavičky, vyfotíte, posunete, vyfotíte. No, jestli to neznáte, tak si to najděte na internetu třeba na videu. No, pak je možná i film. To je hezký. Koukala jsem na ty seriály. No. Takže ten žánr ty knihy je takový neutrální, jakože emoční. No, tak trochu, no, tak nějak. No, a jak se jmenuje spisovatelka? Jo, jmenuje se Touf Jonssonová a je ze Švédska. Jo. Takže si tady čtu, že je to od vydavatelky Albatros, omlouvám se. Tak, co je hlavní postava? Hlavní postava je ten mumínek, vlastně má tam rodinu slečna Ferka, která je vlastně mumína. No, a on se o ní neříká ani, že mumínek, ale vypadá skoro stejně. Je tam mumínková maminka, mumínkův tatínek a nějaký tam jsou. Ale hlavně je prostě mumínek, no, většinou. No jo. Takže, máš pro nás nějaké dokončení, proč bychom tuhle knihu zrovna tuhle mohli číst? Taky hezký. Prostě jestli nějaký takový dobrodružný. Já mám třeba rád takový ty žánry, kde je to nějaký dobrodružný. Prostě je to moc nějaký jako není. No ale jo. Ale kde tam je prostě nějaký problém, který se vyřeší? No, jsou tam problémy taky, že třeba šumí. Jak říká můj třídní učitel. Tam je třeba Šňupálek, to je jeho nejlepší kamarád. On třeba na zimu odešel někam, četl v jedných místě nedávno. A že ten mumínek byl smutný, ale pak se zase vrátil. Tak to bylo jako být někdy smutný, někdy jako hezký, někdy vtipný. Různě. Je to prostě to. To doufám pro vás bylo všechno vysvětlení. Kdyby nebylo všechno, určitě napište do komentářů, co byste ještě o tom chtěli vědět. A my se s vámi loučíme. Čau. Naschledanou.